Ahoj děti, strana označená D4 je zakončena čtvrtým cvičením. Je zde zadání, pojďte společně, přečteme přečti sloupce. No, sloupce, ale náročných slov. Tak to bych chtělo připravit. Tak si vezmeme tohle cvičení, nic nám utíkat nebude. Budeme číst nahlas společně. Pojďte na to. Melada Domino Zavada Podava. dodává. Zadává. A teď pozor, tady ten konec. Nádech. Napadal. Vypadal. Zapadal. prošli jsme si celé cvičení. Teď bych vás poprosil: přerušte video, cvičení si ještě jednou, dvakrát přečtěte. Při tom čtení tady jsou dva obrázky, tak těm obrázkům vyberte vhodná slova, vraťte se, určitě to jednou nebo dvakrát ještě společně přečteme. Tak, držím vám palce, ať se vám daří. Výborně, máte hotovo. Tak, jak se jmenuje tato hra? Uhum. A kde to najdu? První sloupeček, druhé slovo, tady. Uhum. Domino. A ještě zde máme, no, co jeden chlapec dělá s tím druhým. Uhum. Něco mu podává. Ano, takže to říkáte, že je zde. Děkuji, no a teďka ještě jednou všechna slova přečteme společně a zkusíme tím hlasem dupnout na tu první slabiku, jo? Tak jedeme. Vždycky malý nádech, jo? Milada. Domino. Závada. Druhý sloupeček. Podává, dodává, zadává. A teď tato obtížnější slova s nádechem. Napadal, vypadal, zapadal. Výborně. No a ještě jednou, ale. Tak, napsáno malými písmeny. Velké písmeno nám tady zůstalo jenom jedno, ve slově Milada, to je jméno, a tam to velké písmeno zůstává. Jméno osoby s velkým písmenem. No a teď to přečteme pořádku, ano? Zase dupnutí na první slabice. Milada, Podává napadal. Druhý řádek. Domino dodává vypadal. Třetí závada zadává zapadal. Výborně, já si myslím, že se můžete někomu pochlubit, jak umíte číst tato náročná slova ze čtvrtého cvičení.